Ahoj všichni, vítám vás u mýho, nevím kolikátýho videa. Dneska budeme hodnotit Stardance. Teď vyšel 3. díl, zítra je 4. Kdo se dívá na Stardance, napište mi dolů do komentářů. Já se dívám, ale moc si to nebaví. 3, 2 se odkoukám a pak už si jdu pryč a už si dělám něco jiného. Takže na první, co dělali minule jako 3, tak to mě byly ty těloví, Dominika Rušková a David Krejčo. Ty byly nejlepší. Tak jenom tohle. Se mě ptáte, do jaký chodím třídy. Chodím do 3. C. Chcete vidět, co jsem nakreslila? Všude. T, E, R, A, N, O, V, A. Tak. První, co jsem nakreslila, tak je úplně blbost. To je moře s snowboardem a s lodí. Potom, co druhýho, to jsem si takhle dala okýnka a píšu si tam jako, co se prožila. Tady jsem nakreslila lamu, lama dance a tady jsem nakreslila dinosaura, moc se mě nepoved. Tady mám takový domeček s nějakým oknem a tady je takovej Halloween a tady takhle mám jakože kreslím si, ale moc toho není. Tady můj poslední možná výtvor je takový jako nebe, písek, moře, palma, takže jo, pak tady, kdo neznáte Survivor, tak asi ne, ale teď jsem taky se takový hrací polo, jako plochu. Tady jsem nakreslila kmen hrdinů. Jsem nakreslila kmen rebelů. Tady jsem nakreslila kmenovou radu. Tady to můžete si přečíst. Kmenová rada. A tady jsem udělala duel. Tady to bylo jenom takový máchlání a to mě nebavilo, takže jsem si přestala. Tady máš jahody. Jo, děkuju. Dostala jsem jahůdky. Napište mi, kdo má rád jahůdky. Já miluji úplně. No, to napište ještě. Napište do komentářů, jestli teď jíte jako já. Kdo jsou lidi z Hradce, tak asi víte, že se stavil nový stadion. A je o tom dokument na YouTube, najdete si dokument pod lízátky a tam máte všechno, jak ta stavba probíhala a takhle. Tak se podívejte, protože moje mamka tam pracuje, ale už je jako mimo, že to nestavěla. Takže se určitě koukněte. Dole nebudete mít podcast, ale protože to najdete na YouTube. Jo, až tam bude tak to uvidíte, já vám to nebudu říkat. Bude tam i naše nová hymna, to vám můžu naznačit. A naši novou hymnu si můžete pustit. Dynamo, otroci povstanou. Takže, kdo je na hokeji, tak mi napište, kdo je na hokeji. A kdo bude příště na hokeji? Já jo. Ne, já ne, protože jsem doma, nebyla jsem ve škole, protože mám streptokoka. Takže
budu až příští. A napište mi do komentářů, jestli jde někdo na Ledovou královnu, protože já jdu s kámoškama a určitě vám to natočím. Nebojte. Natočím vám z toho kousek, ale natočím vám, až tam budeme. Bude tam moje mamka, babička, moje 2 kámošky, Tinka a Elenka, já. Ještě nám zbyde 1 lístek, ale budeme sedět ve Skyboxu jediný, kde mamka tam má kámoše a dostává 6 lístků zdarma. Takže my nebudeme sedět jako v těch sektorech, ale my budeme sedět nahoře, ale asi nevím, protože nám to jako řekli a my už to máme domluvený, takže ta mamka tam má kámoše, takže blbý a kdyby mě někdo potkal, že mě sleduje, tak já se s tím ráda vyfotím i podepíšu ho. Já se budu jíst. Mimochodem. Jestli máte doma jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Ten mobil, určitě jo, kdo na mě bude sledovat, tak si já ještě nevím, jestli jasně, ale možná budu zpívat na retrace, tak mě uvidí, jestli půjde na fotbal. Příští sobotu, to už tam budu, nebojte. Ale nebudu zpívat. Příští sobotu. Nebudu. Teď jsem tam tancoval, kdybyste viděli v těch stakách ty děti, tak tam jsem byla já. Ale nikdo nás asi netočil, ale točil. Ale nejsem tam vidět. No. Jak jste prožili Halloween? Dobře? Já hnusně. Protože jsem ležela doma a koukala jsem se na mobil. A když jsem ho měla vybitej, tak jsem musela koukat na televizi. Když jsem se ho nabila, televizi jsem vybila, já jsem se nabila, ona se zase vybila. Aha, teď mě došlo, že televize se nenabíjí. Teda tablet, tady. Máte nějaký nejoblíbenější hráče? Napište dolů do komentářů, teda, no dolů. Tak, napište fakt dolů. Mám tady nějaké kartičky, mám tady Michal Label, kdo má rád Michala Labela, tak mě napište a jestli by ho chtěl někdo pozdravovat, tak ho určitě budu pozdravovat od vás. Pak tady mám Daniela Vašulína, jenom zradce. Kdo má rád Daniela Vašulína? Napište mi do komentářů, taky ho budu pozdravovat. Kdo má rád Jakubu Klímáče? Napište mi dolů do komentářů, já ho pozdravím. Kdo má rád Vaška Pilaře, já ho úplně miluju. Takže já taky ho od vás budu pozdravovat. A Petr Kodeš, ten bydlí tady vedle nás skoro. Takže je to hodně hustý. Takže Michal Label má 18, Daniel Vašulín má 15, Vašek Pilař má 6, Jakub Klímana má 14 a Petr Kodeš má 22. Tak, a teď vám řeknu. Michal Label je obránce, Daniel Vašulín je útočník, Jakub Klíma je obránce, Vašek Pilař je záložník a Petr Kodeš je taky záložník. Takže já vám Ledové královny trošku natočím s holkama, ale budeme i natáčet ty shorts, takže se určitě dívejte. Na Sára Sucha. Ještě se neloučíme, nebojte. Jestli chcete, tak nakreslete obrázek a já jim ho pak ukážu těm hráčům. Já vám řeknu,
Oni jsou fakt dobrý, protože tak se koukněte na ten stadion. No. Takže mňam. Dobrý. Čekejte tady chvíli. Počkejte, nemůžu to najít. No tak vám to asi neukážu, protože tady nemám. Ale vlog vám, jestli někam zítra půjdeme, tak vám vlog natočím, ale jestli někam fakt půjdeme, třeba na procházku, ale na ty velké události vás stejně vemu. Jo. Takže dám si tam i svůj fotku, jako Alvisa Sucha. Tak. Ahoj, tohle byl první díl. V pátek bude další. Jo. Tak pa.